První kouzelnická válka ukázala pravou povahu mnoha kouzelníků. Kdo byl pravou rukou Lorda Voldemorta, kdo byl naopak proti němu a kdo zradil své nejbližší? A co víme o věštbě, která změnila průběh celé války? Voldemort ani během války nikomu úplně nedůvěřoval, ale rozhodl se například svěřit svůj deník Luciusi Malfoyovi. Jednalo se o viteál, ale Lucius si byl vědom jen toho, že by tento předmět měl být schopný znovu otevřít tajemnou komnatu. Deník opravdu dokázal sloužit tomuto účelu díky chytrým kouzlům, která měla moc očarovat studenta, což byla následně i osoba, která by potřetí vypustila baziliška, který by mohl útočit na škole čar a kouzel místo Voldemorta. Jak ale víme, tak komnata zůstala ještě řadu měsíců zavřená. Když se vrátíme zpět k Severusovi a Bellatrix, tak právě první zmíněný se zanedlouho stal Voldemortovou pravou rukou, což bylo něco, co se k Bellatrix nikdy nedoneslo. Snape byl také jediným smrtijedem, který si až na výjimky mohl dělat, co chtěl a nedostával běžně úkoly od pána zla nebo jiných smrtijedů. Jeden z dalších smrtijedů si také začal dělat, co chtěl, ale v tomto případě se jednalo o odlišnou situaci. Regulus Arcturus Black, mladší bratr Siriuse, v roce 1979 ukončil svá bradavická studia a rozhodl se jako spousta jiných přidat do řad Lorda Voldemorta. Byl to totiž zastánce čistokrevné ideologie, ale tomu snad jako jediné zůstalo. Nelíbily se mu totiž věci, které pán zla a jeho stoupenci prováděli těm, kteří jim nevyhovovali, a i přes prostředí, ve kterém vyrůstal, nesouhlasil například s vražděním mudlů. Shodou náhod se zrovna v této době Voldemort rozhodl otestovat zabezpečení svých viteálů, a to konkrétně přívěšku Salazára z Miozela. Ten byl schován v jeskyni plné umrlců a jediný způsob, jak se k němu dostat, bylo obětovat trochu krve, přeplout jezero a vypít lektvar, který způsobil extrémní bolest. Tohle je třeba vypít. To všechno je třeba vypít. Voldemort samozřejmě nechtěl žádnou z částí svého zabezpečení zkoušet na sobě, a tak si vzal na pomoc skřítka. Krátoru si půjčil od Blackových a pomocí jeho krve Voldemort vstoupil do jeskyně. Loďka kouzelníka a skřítka pohodlně uvezla, protože Voldemort nepovažoval tato stvoření za nebezpečná, což se později ukázalo jako jeho obrovská chyba. Po vypití lektvaru skřítkem se Voldemort přesvědčil, že je vše v pořádku, nechal Krátoru na místě, aby zemřel, a sám opustil jeskyni. Krátura měl ale pokyn od svého pána, že se má po splnění úkolu od Voldemorta vrátit, a to se mu také podařilo. Když se Regulus dozvěděl, co se v jeskyni stalo, tak vydedukoval, že Voldemort v ní schovává svůj viteál. Ten se také stále ještě současný smrtijed rozhodl zničit. To já jsem odhalil vaše tajemství. Skutečný viteál jsem ukradl a zničím ho, jakmile budu mít příležitost. Regulus se obdobně za pomoci Krátury dostal až k přívěšku, který se pokusil zničit. To se nepodařilo, a tak alespoň nechal Kráturu se s přívěškem přemístit pryč a sám byl zabit neživými a stal se jedním z nich. Stihl také vyměnit přívěšek v míse za náhražku, aby to vypadalo, že se v ní opravdu nachází, ale to nikdo další řadu let nezjistil a válka tak pokračovala dál ve stejných kolejích. Kouzelníci, kteří nadále přežívali, se snažili alespoň nějak žít, a příkladem mohou být Potterovi, Weasleyovi nebo Longbottomovi, kteří se vzali a měli spolu děti. Stejně tomu bylo pak i u smrtijedů, kterým se narodili například Draco Malfoy, Vincent Crabbe nebo Gregory Goyle. Mezi smrtijedy se našli ale i tací, kteří se brali jen kvůli tomu, aby si zachovali čistokrevnost. Bellatrix Blacková si tak vzala Rodolfuse Lestrange, který nemiloval, a stejně tomu bylo i naopak. Válka ale pokračovala a strana zla získávala větší a větší vliv. V roce 1980 tak byl z pozice odstraněn ministr kouzel Minchum, protože nedokázal ukončit válku, a nahradil ho Millicent Bagnold. V této době ale také smrtijedi získali někoho, kdo nenávratně změnil průběh války a hlavně také život jednoho chlapce. Peter Pettigrew se potají přidal ke smrtijedům, protože se bál Voldemortova rostoucího vlivu a usoudil, že odpor nepřinese nic dobrého. Pořád byl ale členem Fénixova řádu, ze kterého vynášel informace. Toho si po čase členové všimli a začala mezi nimi panovat nedůvěra a napjatá atmosféra. V červenci roku 1981 byl řád zvětšněn na fotce i s červíčkem, ale nikdo z přítomných netušil, že právě on bude stát za smrtí řady jeho členů. Zakládající členové Fénixova řádu. Marlene McKinnonová. Zabili ji 2 týdny po pořízení fotky. Sirius Black si například myslel, že informace vynáší Lupin, který se jako vlkodlak často pohyboval mezi příznivci pána zla. Důvěru mu ani nepřidával fakt, že členové řádu začali častěji a častěji umírat. Merlin McKinnon byl zabit i s celou svojí rodinou, stejně jako Edgar Bones. Rodiče Edgara Bonese pak zavraždil sám Lord Voldemort, stejně jako Dorcas Meadows, a Gideon a Fabian Prevetovi pak padli po statečném boji s Antonínem Dolohovem a dalšími 4 smrtijedy. Jejich smrt těžce zasáhla jejich mladší sestru Molly, která členkou odboje nebyla.
Z Benjiho Fenwicka podle Alastora Moodyho pak našli po zásahu mocnou kletbu jen části jeho těla a Caradoc Darebon už nebyl nalezen vůbec. Voldemort vyvraždil celou její rodinu. Podle mě je potkal osud horší než smrt. Tyto brutální cílené útoky ale neminuli ani ty, kteří si jen dovolili podporovat či jakkoliv pomoct členům v řádu. Za mučením či dalšími tresty pak častokrát stál Antonín Dolohov nebo Igor Karkarov. Otevřené používání kledeb, které se nepromíjí, a jiných obdobných kouzel pak vedlo k tomu, že Barty Skrk starší se odhodlal ke kontroverznímu a neobvyklému kroku. Dal Bystrozorům právo zabíjet nepřátele a používat na ně kledby, které se nepromíjejí. Ředitel odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci, pan Bartemius Skrk. Tato změna ale měla pozitivní vliv na vývoj války. Bystrozoři jako například Alastor Moody, Kingsley Pastorek a manželé Longbottomovi rázně zakročili a povedlo se jim například za pomoci kletby Avada Kedavra zabít řadu obrů a způsobit, že se zbytek začal schovávat do ústraní. Ministerstvu také narůstal počet smrtijedů, které se jim povedlo identifikovat a zatknout. Tento odboj i například vynesl uznání Alastoru Moodymu, který po 6měsíčním snažení zajal Igora Karkarova spolu s řadou dalších smrtijedů. Vám ale může vyhlas přinést kliknutí na tlačítko odebírat a jako bonus pak ani nezmeškáte žádné další video. Evan Rossier pak měl být také zajat, ale jeho snaha o vyhnutí se tomuto trestu se mu stala osudnou, když ho zasáhla smrtící kletba vyslaná právě Moodym. Avada Kedavra! Ani ostatní Bystrozoři nezahálili a byli zajati například Antonín Dolohov a Corban Yaxley, i když druhý jmenovaný nakonec opustil svou celu v Azkabanu, protože dostal milost. Pořád se ale nikomu nedařilo ani přiblížit k Voldemortovi, kterému se mohl vyrovnat jen Brumbál, který byl pořád ředitelem Bradavic. Rozhodně se ale nedá říct, že Albus jen seděl v teplém křesle a vyhýbal se nebezpečí. Na jeho doporučení se totiž začali schovávat Potterovi, kterým hrozilo nebezpečí. Brumbál si také v této době naplánoval schůzku v hospodě u prasečí hlavy v Prasinkách se Sibylou Trelovnejovou, vnučkou slavné věštkyně Kassandry. Nedalo se ale říct, že by tato žena byla někým, kdo by se na učitelství hodil. Albusův zájem ale vyvolala věštba, kterou v trancu Sibyla vyřkla. Ten, kdo zradil své přátelé, v jehož srdci je vražda, se v noci osvobodí. Podle slov, která Albus slyšel, se měl Voldemortovou zkázou stát malý chlapec, který pána zla porazí silou, kuráží a hlavně láskou. Popisu odpovídali ale dvě osoby, Harry Potter a Neville Longbottom. Kdo z nich to bude, ale zmíněno nebylo a i kdyby bylo, tak by se to nedostalo k uchům Severuse Snape, který tajně část konverzace odposlouchával, než byl vyhozen hospodským Aberfortem, což byl mladší bratr Albuse. I tak už ale byla škoda napáchána, protože Severus se hned vydal za pánem zla, kterému vše, co stihl vyslechnout, řekl. Voldemort se začal bát a rozhodl se, že chlapce sám musí zabít. Moc si také nelámal hlavu s tím, který to přesně bude, protože věřil, že jim i vzhledem ke svému původu musí být právě Harry. Tento plán ale komplikovala řada věcí. Voldemort se nemohl dostat k plnému znění kletby, protože ji slyšeli jen dva lidé a Sibylla o ní nevěděla a stejně byla raději Albusem zaměstnána v Bradavicích, aby byla dál od nebezpečí, které jí kvůli jejím slovům hrozilo. Více ale situaci zkomplikoval ten, který samotnou informaci pánovi zla poskytnul. Severusi, už jsem se začínal bát, že ses ztratil. Severus Lily miloval už od svých dětských let. Bydleli poblíž sebe a byli to přátelé a rozhádli se až v Bradavicích, ale i přesto nedokázal Snape přestat Lily milovat. Rozhodl se tak, že udělá vše proto, aby ji ochránil a sešel se tak s Brumbálem, kterému prozradil všechny Voldemortovy plány spolu s prosbou, že je ochoten udělat vše za to, aby byla Lily v pořádku. Albus souhlasil a Severus se tak stal špionem pro řád. Potrovi pak byli v úkrytu u sebe doma pod Fideliovým zaklínadlem, které zaručovalo, že do oblasti mohou vstoupit jen ti, kterým bylo sděleno tajemství. To pak mohl předávat jen strážce tajemství, který se měl stát Sirius Black, nejbližší přítel Potrových a Harryho Kmotr. Právě tyto důvody ale Sirius považoval za to, co by Voldemorta vedlo právě k němu, a tak se rozhodl navrhnout Potrovým změnu v plánu. Prodal Jamese a Lily Voldemortovi, že ano? Já jsem nechtěl! Strážcem se měl dle Siriuse stát Červíček, další z přátel Potrových, u kterého by ale nikdo netušil, že by mohl dostat tuto životně důležitou roli. Potrovi souhlasili, ale s touto změnou neoznámili ani Brumbála, ani Lupina a viděli oni tak jen zúčastnění. Po začarování domu v Godrikově dole Fideliovým zaklínadlem ale neuplynulo dlouho a tajemství bylo předáno Voldemortovi, kterému tak byli Potrovi vydáni na pospas. 31. října se Voldemort vydal pod rouškou noci do Godrikova dolu, kde nepozorovaně prošel k Potrovým domům.
Každý, kdo se jim postavil, byl za chvíli mrtvej. Co se stalo dál, asi všichni víme, ale kam pak zmizel Voldemort? Co se stalo s jeho příznivci a jak dopadli ti, kteří se mu postavili? Pokud chcete i poslední díl o první kouzelnické válce, tak napište do komentáře Potter.